já jsem Maki a vítejte se další Robloxu s Vendou. Čus. Tak je zpomalený dneska. Máme tady hide and seek a máme tady novou mapu. Zombie kampus. Dejte tam. Mně se tam nic neukazuje, zlato. Aha, ne, neříkej mi, že ty hrát nebudeš. No je to možný, nevím. Mně se tam nic neukázalo. Zrovna je tam ta... Ano, nejsem tam. A můžeš aspoň spektit. Jako můžu, ale to je volně, že jo. Aha, no, no tak nic, jo. Máme novou mapu, je to podle seriálu, který teďka asi měsíc starý, jo, řekněme, ale my už to máme dokoukaný. Je to o zombíkách, je to korejský, takže úplně nejlepší, co může být, kam se zmizel. Já vůbec nevím, já tady chodím prostě v té škole, jsem jako krabice. Jo. No úplně totálně na prd. Víš, ty, já jsem byla úplně na jedném místě. Je to ve škole, takže tady jsou klasický korejský, jakoby, třídy. Třeba mě no. Se třeba líbí, jo, takovýhle styl tříd, že tam vidíte, máte tam tyhle ty okna, ano, tak. Jo, Vendo, tak to nevím, jako zrovna krabice v laboratoři. Protože ona je to ta pitomá fiesta mod, že jo. Kdyby to nebyla ta fiesta, tak úplně na pohodu. Smula. Je škoda, že si to nemůžu zahrát, tak doufám, že třeba i příště by se to tam ukázalo. Bohužel nestihla jsem se tak dostatečně rychle napojit, ale máte jenom jednou seekera, takže to bude asi vyhrajete, bych řekla. No, zvlášť jsme tři proti jednomu, ale uvidíme. No. Asi vyhrajete. Já bych stejně tuhle tu hru přeskočila a počkala si spíš na tu další. Museli jsme se přepojit na jiný server, protože z ničeho nic tam to úplně všichni opustili, byli jsme tam vlastně tři Češi. My dva a plus jeden, jo. Radikál tam byl. Prostě úplně jako zbytečný vlastně server, tak jsme se připojili na šestí, tady je dost lidí, takže doufám, že tam bude prostě ta nová mapa samozřejmě, že jo, a já už si konečně zahraju, co si budem. Jo! Ano, nová, všichni to budem dávat, žádný věci do toho nemáme, takže prostě máme základní, že jo. A hlavně i normální mod máme, díky. Jo, klasický mod, ne ta fiesta. Já už ani nevím, co to je ta fiesta. No, úplně naprd nevím, k ničemu úplně. O! Já půjdu asi směr teda do té budovy spíš. Jo, já taky. Protože tady to spíš tady je zrovna ta místnost těch učitelů. Jo. To je hustý. Jak budem tady židle? Ty jsi tady ta židle, já tady skáču. Jo. Já jsem přímo naproti. Sice asi u tohoto stolu jako asi jiná židle by nemusela být, ale to nevadí, jo. To si myslím, že je dost jako celkem těžký tady najít, jako jaká židla jste. Navíc by mě zajímalo, jak popisují ty židle, když dostanete ten otazník, tak jako jestli tam je napsáno tahle ta židle a tamhle ta židle, nebo jenom prostě židle, protože to si budeme teďka, jste si mohli všimnout. V té hlavní nabídce, jakože když nemáte žádný věci, tak tam byly čtyři židla. Jasně. Každá teda jiný druh, ale čtyři židle, takže by mě zajímalo, jak to popisovali. Jako jestli kovová židla, nebo židle k počítači, nebo prostě víš, jak to myslím, ne? Jo, rozumím ti, no, rozumím. To by mě trošku možná zajímalo, takže pokud by jsme byli i jako síkři, tak by mě zajímalo, jak to... Máš dětě na tebe přišlo? Ne. Tak já tady furt jsem. To byla jiná židle, ano. Jak víš, že to jsem já? Tak třeba už tu hru hrála víckrát. Sakra. Je to na prd, co? Sakra. Tak se nám podívat, kam se schoval Vendo. Já teda furt žiju, já tady furt jsem. Ale jako ani nedu tam, protože věřím tomu, že bych se jako prozradil. Tříská do všech židlí. Aha. Třískala do všech židlí, takže Vendo, teďka se živřiti. Ne. Jo, čumí na tebe. Ne. Počítač. Dobrý. Nechci. Nech mě bejt. Běž pryč. Dobrý. Vypadá to, běž v pohodě. Našel dobrý spot. Já se asi příště teda schovám za něco jiného. Vlastně nevím, za co se můžem schovat. Jdem se kouknout, co tam mám. No, bo tam moc věcí není. Zombie kampus, jasný, čtyři židla krabice. No. No, fakt toho moc není, takže doufám, že našetřím stováka, že bych měla štěstí a dostala do toho nějakou věc. Já bych asi spíš počkala na Vendu nějakých těch 60 sekund a uvidíme teda, jestli přežije. Vypadá to tím na dobrý cestě, my jsme hold si v našem blbej spot. Běž pryč, holko, ta holka přišla baky znova sem. Je, no Vendo.
zase ta Sava. Zase odešla. Ne, běž pryč. Ne, to je jiná holka. Ne, to byla ta, co tady furt šmejdila předtím. Ne, to byla jiná. Zase zmizela, tak dobrý. Předtím byla Evely s mým merčem. Aha. Já myslím, že to byla, byla akorát podobná. Ne, byla to fakt jiná. Ale vypadá to, že Benda teda vyhrál. Samozřejmě už mi tady jako řekl, že je lepší, což je pravda. Má lepší spot, ale tak uvidíme v další hře. Ale já myslel v jiný hře, že jsem tě porazil. Ne, počkej, ty jsi mě v ní porazil, sakra. Jo. Sakra. Hlavně, tak dokonce ještě na jiný hře. Hlavně, že Maki prej, no, jsi šikulka. A já si říkám, to je nějaká divná reakce, ne? Sakra. A Venda chytá. Urňa, já nechci. Vendo. A zase zombie kampus. A dáme jí, jako musíme to prostě využít, když se tam teďka hodně často dává, jo. To je musíme pravda. Toho využít. Dneska budeme jenom zombíky. Jo, přesně. Ty by bylo taky ústý, kdyby tam fakt byly ty zombíci. No, to nevím. Já se teda schovám za jinou židli. Dobře. Za jinou židli. Dokonce tady můžeš jít. No, tak nemůžeš jít ven. Škoda. Jsi chtěla ven, jo? Já jen koukám, co všechno teda můžete bejt, třeba to je šílený. Teda jako, no. Dobrý, jsem schovaná, tak uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak to půjde, jsem teda jiná židle, nebo taky ne? Jo. Ano. Já teďko nejsem uvidíme, si jistý, teďka si myslím, že by na mě jako nemuseli byste přijít, jo. Ok, myslím, tak jsem zdravej. Schválně, jinak hraju za holku nějakou, jo, nevím, jaký free skin to byl, tak jsem okay, rád. Okej. Takže říkáš jiná židle, jo? Jiná židle, no. A já už asi... Asi víš? Ne, nevím, myslel jsem si, že jo. Myslíš si, že víš, že nevíš, okej. Okay. Cože? Tak až tě uvidím, tak tě řeknu, protože chci vidět pak tu tvoji holku. Všichni máme. Jaha. To byl free skin prostě tady v té jako hře, no. Jo, jasný, tak proto jsi možná myslel minule, že už tam ta holka byla. Jo, no, a tady se někdo schoval přímo na mý místo, kde jsem byl předtím já, takže dobře. Jako ne, že ne, mně přijde, že ta mapa je celkem jako, ne, že jednoduchá, to mi nepřijde, jako jsem to, že kolik těch židlí tam je, jo. A do high radikale. Dobrý, no. Jako fakt. Já nevím, mě ta mapa jako nepřijde, nebo takhle, přijde mi, že je jako poměrně veliká na to, než ji jako proletíte, tak abyste si zapamatovali. Jo, tady chybí, tady židle, tamhle židle, tamhle židle a tamhle, no. Jsi naštvaná, dobře, jo? Dobře, tak se podívat, dobře, tak tohle je dobrý, schovaný. Nechceš mi poradit? A... Již tady je židle, já ji vidím. To jsem můžeš nevěděl, říct, že se mi ukazuje schovávat. Jenom jeden týpek. Vy tam máte nahoře daný, že tam je dva, že tam jsou. Hele, nějaký týpek se tady zabugoval do něčeho. To si děláš legraci. To si fakt děláš srandu. Mám ho, ne? Ne, to byla jiná. To bylo hned, ale já posledního toho týpka, kterýho tam je napsáno, že tam jeden je. Já ho nevidím. Já když překlikávám spectate, tak ho nenajdu. No, on je zabugovaný vevnitř. Ale jakože nevidím ani jeho nick. No, hej, já jenom překlikávám mezi váma třema, jo? A já jsem mrtvej. Já jsem to podělal, no. No, tak to byla teda... Já se stejně myslím, že byste měli vyhrát, protože ten poslední týpek tady jako prostě není. Na té mapě. Jo, vidíte to, překlikávám jenom mezi nima dvouma. No, hacker. Fakt? Asi bych řekla, že jo. Hele, Maki, já ti můžu tady doma invitnout do nějakého týmu. Co? No. Tak accept, jsem dala. Jo, a že to, tým, ty lidi, co jsou v týmu, tak vždycky budou v jedný, na jedné straně. Takže buď budeme chytat spolu, nebo budeme se schovávat spolu. To je celkem dobrý. Nebo takhle zajímavá věc, co očividně přidali. To jsem chtěl říct, že nepřijde mi, že by to tady bylo minulo, no. Nebylo to pro. Zajímavý. A jo, to je free. Já si dám teda toho druhýho. Tenhle nevím, kde byl. Prostě tam nebyl, jo?
Prostě neberu to, že on vyhrál. Hacker to je. Přesně tak, já si koupím za stovečku nějakou věc. A... Dobře. Nic moc, upřímně nic moc. Ale zároveň se tady kouknem... Já jsem právě jako nedostal do té školy vůbec nic, což mě celkem štve. Mně taky ne a nechci nic říkat, jo, ale je to trošku zabugovaný obecně celý. Mně se třeba neukazují vůbec v baťohu žádný avataři. To je v shopu, teď jsem to zjistil. Jo. To je v tom charakteru. Ok. Ježiš, tady jsou úplně všichni, to je hustý. A jo, ty můžeš za všechny. Aha. Hustý. Ta lavenda chytá. Už zase? Jo. To si děláš srandu, ne? A kdyby dala jinou mapu, tahle je prostě blbá. Takže dáme Demon Slayera. Dobře. Tam umírám. Demon Slayer. Ale očividně, když si dal i tak, si dal to, že jsme v tom týmu, budem tomu říkat tým, tak stejně nejsme spolu. Je divný. Nebo tak možná až další. Já nevím, je to zvláštní. Ne, schovám se tady. To je celkem nápadný. Ne, myslím si, že tam patřím. Makinko, za co se schováš? Myslím si, že tam patřím. Tady někdo utíká jako v keř. Že keř, jo? Jo, keř. Já vůbec nevím třeba. Já řeknu ti, jsou vedle sebe. Okay. Teďka jsem mu neporadila vůbec. Tak my jsme ještě nezačali, no, takže je to taky těžký, protože já to nevidím. Jo, je tady hacker. To je ten týpek, očividně, který vyhrál, protože tady lítá s dřevěným stolkem, tady lítal. Aha, no. A bože, nemám ráda takový lidi, nemám ráda. Ty krásný. Říkala jsem keř, Vendo. Dva keře vedle sebe. Jo, už vidím. Takže tady a tady ten. Pěkně. Ano. Jinak já jsem ta zmutovaná holka. Jo, já jsem si ji taky dala. Museli jsme si dát to stejný? Jo. Jako je fakt, že mě se třeba líbila i v tom seriálu. Jako tohle taky nebyla špatná, jo, ale taková no. No. A nebo ne, já si dám. Ne, já si dám. Letu. A nebo tuhle tu. Byla taky dobrá. Urně, já nevím, koho mám dát. To je blbý, co? Maki, co seš? Taková jedna, nebudu ti to říkat, mám 120 sekund. Tak dík. Tak já si dám otazník, jo? Dej si otazník, třeba ti to dá to moje. Small table, takže malý stolek. No, vidíš. Tenhle to nebude, tak počkej, to nebude ani jeden z nich, ne? Jako jsem nějaká dřevěná věc. A jaký těžký, jako no. Jo? Jsi zbíral druhý srdíčko, jo? Ne, jenom jedno. Já myslím, že už druhý. Já jsem si ho taky myslel, že jsem si ho vzal, ale nevzal předtím. On se mi nevzal sám. Já nevím. Jo, ale počkej, small table. Teďka jsi vykoupal hlavy, ty vykoupal nohy. Ano, přesně tak. Jo. A jaká je voda, prosím tě, dobrá? Hele, taková teplá, no. Taková teplá, jo. Já se nedivím, když je to tak mělký. Teda teďko si říkám, že těším se na bazén až v letě. Já taky, už ta zima je taková dlouhá, mi přijde. Bychom mohli do nějakého akváče tenhle rok. No, to je pravda. Třeba někam na Moravě, že? To je pravda, no. Jo, jak se ti leze po těch skálách? Ale dobře, já si tady jako skáču. Jo? No, vidím právě. Takže zase, small table, ano, děkuju. Je zase. No, očividně jste na ní stále nepřišli, no. Já no, nevím. Čískej hezky do té židličky, nebo do těch mačet, nebo co tam bylo. Já nevím, jaký. No to já taky nevím. Bacha srdíčka, jo. Někoho a našel co? Někoho, no. A Radikala. To byl ten majestolek. Dobrý. Opět skáčeš. Makino, neštvi mě. Jo, já vím, že mě spektíš, jako jo. No, samozřejmě, že tě spektím, no. Co ta voda teďka? Jo, dobrý. Já tě vůbec nespektím, jo, já furt chodíš okolo mě, ale dobrý. Kde jsi byla?
Byla jsem ta dřevěná, dřevěnej ten panák. To si děláš legraci, ne? Takže furt se kolem mě chodil. Já jsem ráda. Zmetku. Já jsem velice ráda, dáme si ještě jednu hru. Hej, opět to už... chytáš? Tohle není fér, jak je to možný, opět že furt chytáš? Jsem dáme něco jinýho. Na tom. A asi očividně vyhraje zase Zombie Campus a... Bída, bída, bída. Nevadí, ale Venda opět chytá, tyjo, celkem blbý, co? Proč ale chytám třikrát za sebou, to není normální. Jako, nevím. Promiň, to fakt normální není. Jo, já se jdu podívat teda na jednu lokaci, protože tam mě zajímá. Mm-hmm. Já jsem tady totiž jedný lokaci nevěděl, kolik tady je židlí, takže 2, 4, 6, OK. Dobře, takže tady je 6, tady jsou 3. Zvědavě, jako za co se schováš ty. 2, 2, 1. No, to 1. Je upřímně taky. 2, 2, 2. Okay, no tak já tady týpek, ty by se myslel, jako, že si upsunu na něj, že, jako, že to zakrém spolu a on odešel. A pete to. To mohlo být tak nenápadný a on se tamhle schoval, no. Jo, problém. Jo. Jo, problém. No, já jdu skákat dolů a jdu vás teda chytat všechny, jo. Jako ty židle myslíš, že budou všichni. Ano, hned dobře, první ty. Jsem dostal Vickyho. Chudák je, Vicky. Vicky no. Je. Vicky se mi zasmál a já úplně, ha, bum. Dobrý, takže tady... Ha, bum. Asi tak nic. Tak jdu se koukat. Tady jsem jedna židle, druhá židle, třetí židle. Tři židle. Tam máte dole někde. 2, 2, jo, tady mám jednu, ok. To tak vím. Možná proto, asi se v životě už nebudu schovávat za židle. Ani nevím, jako za co se tady můžete cokoliv jakože schovat. Takže, už mám třetí židli. A celkem dost jako věcí, ale očividně malá šance to jakoby dostat, že málo kdo to má. Tyjo, tohle pravítko, to musí být mega dobře, dobrá schovka. Říkáš pravítko, jo? Ne, no já se koukám do toho, za co tady můžeš všechno být. Jo, takhle škoda. Jo, pravítko tam není, neboj, to ještě nikdo nemá. Všichni mají zatím ty základní věci. Ok. Jestli ta holka do mě třískne. Říká, že holka je kousek od tebe, jo? Ta už chápu, jak se to dá ochcat. Jako co? Na té mapě, ta mapa je nějaká zabugovaná a když vlezeš do těch lidí, do těch krabic, nevím jestli u židlí, ale do těch krabic můžeš vlízt, když to někdo je. Jo, ta holka tož na fera do mě vlezla. Aha. Jakože, jako skrz naskrz, chápeme se. Tak to by mě třeba nenapadlo. Takže dá se to ochcat. Jinak, jo, je to tato židla. Já jsem si to právě myslel, to byla jediná možnost. Jej, jsem tam! Takže jako hustý, takže už chápu, že fakt tato ta mapa je jednoduchá v tomhle smyslu, že se to dá tady trošku ochcat, okej. Okay. No radikál je naštvený, že třikrát se jsem ho dostal. Já to se nedivím. No nic, já to tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka a... Musím něco získat do téhle mapy, takže tak. Mějte se krásně a čus. Čus.